Já bych tím chtěl především mockrát poděkovat městskému Hradci Králové za dlouholetou péči a podporu nás seniorů. Já jsem hrozně rád, že můžeme být u toho, že se otvírají pro hradecké seniory další prostory. Trvalo to sice, jak jsme slyšeli, 4,5 roku, ale věříme, že se to povedlo a získáte místnosti a prostory, kde se budete moci scházet, kde se budete moci pobavit a kde vám bude dobře. Hradec Králové je dlouhodobě známý tím, že je dobrým městem pro rodinu přátelským a pro seniory. A já se budu snažit o to, aby tomu tak nadále bylo a aby se služby pro seniory rozvíjely správným směrem. A chtěl bych dneska popřát seniorům, aby se toto místo naplnilo skutečně životem a doufám, že se zde i já sám brzy zúčastním nějakých zajímavých akcí. Tak vám přeji hodně úspěchů. Děkujeme.